Dobrý den, sledujete podcast Reflexu. Já jsem Martin Brys a mým dnešním hostem je šéf redaktor Reflexu William Buchert, se kterým probereme aktuální civilizační střety. Ahoj, Vili. Dobrý den. E, začneme aktuálně válku mezi Izraelem a palestinskými teroristy. Jak moc je to náboženský konflikt? Já myslím, že se o tom moc nemluví, ale že podstata toho samozřejmě náboženská tam je, protože hnutí Hamas, ale jiné Organizace teroristické v Palestině, kterých je mnoho, třeba Evropská unie, jich má 20 na seznamu, a 7 z nich je palestinských, a skoro všechny jsou radikálně islamistické. Takže ta podstata toho boje proti státu Izrael, proti židům, ale i proti západu obecně, proti demokracii, je postavená na ty myšlence, islámu, zejména radikálního islámu. Hamas takhle vznikl, vznikl z muslimského bratrstva nebo z jeho pomocí, které pochází z Egypta a vlastně uh, oni chtějí vytvořit chalifát na celém světě, kde by nevládly státy v té podobě, jaké jsou. Ale bylo by to nějaké zřízení boží. Jaké teokratické struktury? No, ono ještě, ony, někteří ty radikálové, tomu se dostaneme, jdou ještě dál mm -hmm. v tomto směru, protože samozřejmě je to v různých fázích. Takový ten chalifát ze vším všudy, ten třeba není ani v Iránu dneska, když je to teokratický stát, ale třeba jak si to představoval v Iráku nebo v Syrii islámský stát, kde prostě už všechno ovládali islámské zákony, teda v, vůle boží. Zatím se to nikde nepodařilo, naštěstí, když se to tak jmenuje a můžou být takové skupiny, ale oni vycházejí z té, z té podstaty, že tím nepřítelem je prostě v případě Hamásu samozřejmě Izrael, v případě těch větších věcí jako vůbec demokracie, západ, v, v, to zřízení, ten stát. A, a z toho ty radikální islamisté vychází. A když to teda chápu dobře, tak e, představa palestinského státu očima Hamásu nebo palestinského džihádu a jiných organizací by byla taková, že by ten stát nevypadal jako na západním břehu, kde vládne Fatah poměrně míru milovnější než Hamas, že by to byl ten islámský stát, ten chalífat, jak si o něm teď si mluvil? Myslím, že k tomu ještě mají daleko. Ale takový stát, jaký vypadá na západním břehu a jak to financuje Evropská unie tam, myslím si, že to by nechtěl nikdo, tam se žádné volby od roku 2006-2005 nekonají. Ten Fatah, jako předtím v minulosti a organizace pro osvobození Palestiny, to byly původně sekulární organizace, podporované třeba ze Sovětského svazu nějakýma arabskýma režimama, ale Hamas vznikl jako by islamistické hnutí, jako právě proti té sekularizaci, protože islamisté mají dobrou metodu, zejména ty muslimští bratři, kteří jsou rozesetí dnes po celém světě. Oni, zaklá, oni, začnou jako sociální charita nějaká, podporují nemocnice, to je vidět v Gaze dodnes, třeba školství a do toho se prolíná to náboženství. Takže ten Hamas je na, podle mě na nějakém mezistupni toho všeho. Chalifát ještě vytvořit by nechtěl. Myslím si, že palestinci jako obecně, jako lidi by as, asi to ani tak úplně nesnesli. Ale e, ta vize toho, jak by mělo vypadat to zřízení, tak samozřejmě taková je. A to se dostalo do rozporu s tím západním břehem. A dneska, když by byly volby, tak by podle mě Hamas vyhrál i na tom západním břehu. A to by byla podle mě pro Izrael pak už skutečně katastrofa, protože by byl sevřený z obou stran a ze, zhoru, ze zhora Libanon, kde je šítské hnutí islamistické Hezbalah. Takže určitá představa o tom, jak by to mělo být, je, ale není to dotažený samozřejmě ještě tak daleko. No už si to trošku nakousnul, můžeme nějak probrat vlastně historii e, islámského terorismu a těch hnutí, které jsou jeho e, předními proponenty dnes? Samozřejmě oni vychází z různých zdrojů, protože islám není tak jednolité náboženství, jak to vypadá stejně jako křesťanství. Jsou tam různé skupiny, sekty a podobně. Já ocituju teď, teď to přečtu, abych to ocitoval správně, co vyznával Hasan al baná to byl zakladatel muslimského bratrstva, z kterého pak z jeho pomoci vznikl i ten Hamas a další organizace. A to je pro představu, jak to funguje. Aláh je náš cíl, Korán je naší ústavou, prorok je náš vůdce, džihad naše cesta a smrt pro Aláha je naší nejvyšší inspirací. A teroristi a islámští teroristi, naposledy jsme to viděli v Bruselu, kdy Tunisán, nelegální imigrant zastřelil dva švédské fanoušky, kteří tam šli na fotbal a pak natočil video, kde se právě odvolává na to, že to je oběť pro toho Allah a podobně. Takže oni vychází z podobných věcí a samozřejmě ten džihad, jako, nebo, který vzývají teroristé, to je propracovaná věc, jak se provádí, proti čemu je a podobně. Takže je, je, to zamě, je to úzce zaměřený na něco proti někomu. Vždycky. E, jenom teď bych ještě odbočil k těm palestincům, což je vlastně ta aktuální věc, nebo k tomu konfliktu s Izraelem. Takže jejich postoj v tuto chvíli je jak moc e, motivován tady tímhle učením, nebo tím, co si teď říkal, a jak moc vlastně nějakou e, nehledě na náboženství snahou o e, vlastní stát nebo o nějakou nezávislost na Izraeli nebo na tom, na tom území vlastně si, si žít podle svého, ať už teda tímto nebo jiným způsobem, což jsi teda říkal, že ti palestinci zas tak radikální nejsou. Radikální jsou, to, to vracím ta slova, ne, ne, ale nejsou ne, ne, tom, tak ortodoxní. Ano, nejsou tak ortodoxní třeba jako jsou lidi, já nevím, v Afganistánu, třeba paštůni, který tam tvoří polovinu, to vyznání toho islámu nebo ten islám, který oni provozují, ten je velmi konzervativní a velmi takový ortodoxní. Nebo v Pakistánu jsou takový lidi, v Saudské Arábii, v některých zemích Perského zálivu. Třeba v Kataru, v Africe se, se to rozšířilo na mnoha místech. Myslím si, že teď palestinci, jak byli oni v kontaktu, a teď to bude znít jako úplný paradox a bizar vlastně. S tím Izraelem, který je demokratickou zemí a kde jsou taky ortodoxní vyznavači judaismu, asi 10 tak oni nebyli, oni nebyli tak konzervativní nebo ortodoxní v tom samotném vyznávání toho islámu. Ale ono to zesiluje postupně. Jak sledujeme všechny země z té oblasti, třeba, dám příklad, Libie, Jordánsko, které bylo takovou, jakoby vlastně bych řekl, kdysi tolerantní zemí, tak ten islám posiluje postupně všude a ono se to pak provoje i tím, jak oni se chovají. Takže je to ten odboje tvrdší teroristických skupin požehnaně, všude přesouvají se po celém světě, část z nich žije v Evropě. Prostřednictvím migrace, třeba se sem dostali. Takže já myslím, že v tomhle palestinci nejsou úplně na vrcholu toho, co bychom mohli označit jako radikální islám, protože naopak byli v kontaktu takovým s něčím, co tu demokracii nejen připomíná, ale by i bylo v Izraeli. Ale myslím si, že se to zhoršuje, že se to mění, že se utahují šrouby. Proč se to děje? Proč se ty země, a mluvil jsi o, mluvil jsi o Jordánsku, ale to bylo i v Iránu, v Afghánistánu, v Turecku vlastně, tam ty země byly, byly poměrně sekularizované docela i dlouhou dobu. Teď to vypadá já, úplně já si myslím, jiná. že je to jednoduše nespokojeno s tím, jak se ty státy vyvíjely, protože existují samozřejmě státy, které jsou bohaté na ropu, arabské, jako já nevím, Bahrain, Kuwait, Spojené arabské emiráty, Katar, kde prostě ten islám je silný, protože ten vůdce je silný a ten vůdce rozdává peníze. Takže oni ho musí následovat nějakého emíra šej, nebo šejcha nebo podobně, protože nic jiného, protože pozor, ty peníze by nebyly. Já jsem byl v loni třeba v Ománu, kde prostě je ten islám takový konzervativnější, ale každý člověk dostává třeba přepočtu, když nepracuje 20 tisíc korun. Jen tak je dostane, protože těží ropu a uh, jsou bohatí. Takže ta distribuce toho bohatství tam probíhá. A pak existuje v země, kde to nefunguje, kde, které jsou chudé. Egypt, uh, Nevím, Maroko není moc bohaté, Alžírsko, přestože má hodně zemného plynu. Celý pás v Africe, to jsou většinou dneska muslimské země v tom Sahelu, nebo většina obyvatel už dneska jsou vyznání islámského a prostě je tam chaos, rozvrát, ty vlády jsou nestabilní, armáda, politici to rozk rozkrádají a pak přijde někdo, který řekne, no ale my jsme ty správný, protože my vám teď pomůžeme. A ono se to skutečně děje přes ty nadace, charity, školy, sociální věci a tím se, ale tím se současně do hlav těch lidí daleko víc dostává ten, to radikálnější pojetí islámu. to se stalo trochu v gaze, ale ještě to nedostoupilo. Hmm. Takže když tam. to schrnu, tak vlastně tím, že bohaté státy Perského zálivu, tak jim vládnou lidé, kteří jsou ortodoxní muslimové, tak skrze své peníze vlastně Šíříte do méně rozvinutých světě. muslimských zemí šíří ten no, Kdyby to bylo ten radikální jenom méně. Třeba Saudská Arábie. Ale i do Evropy. Třeba Saudská Arábie a Katar v Ázii a v Africe postavili desítky tisíc mešit za posledních desí desítek Ale taky nemocnic, škol. Posílají tam, tak jak křesťané posílají misionáře, oni taky vysílají své vůdce, který, nebo vůdce lidi, kteří jako jsou v těch mešitách. Ty většinou studují v Egyptě, v Saudské Arábii, někdo, někdo je pak platí. A oni samozřejmě to se děje postupně. To není, že zítra prostě všichni přejdou na ortodoxní nebo radikální pojetí islámu. Probíhá to postupně, řekl bych, že takových 50 let určitě, možná i déle. A pozor, ty nadace a tyto skupiny působí i v Evropě. Třeba jazykové kurzy se dělají. To je taková oblíbená finta. Uděláte jazykové kurzy arabštiny a mezi tím teda dostanou děti t, taky jako nějaký podnět. Jděte do mešity, taky tam vám ještě něco řeknou. Prostě jsou školy, třeba ve Vídni, e, mají s tím velký problém, e, kde prostě je to, probíhá taková indoktrinace. Ale říkám, je to postupné a souvisí to i s tím, že v Evropě nevím přesně, kolik žije muslimů, ale už jich budou desítky milionů. A část z nich, říkám část z nich, jsou velmi radikální a stále radikálnější vyznavači islamismu. Ono to nějakou dobu vypadalo, že Evropa bude stranou takových těch hrůz, co se ve světě dějí. Ovšem, v posledních. V 15 letech proběhly některé krvavé teroristické útoky v Evropě. Teď se zase jeden stal v Bruselu, jak už jsme o tom mluvili. Tak to vypadá, že začínáme být i součástí tady toho, tady toho dění. Co je toho příčinou kromě radikálního islámu, který i přes různé organizace, o kterých jsem mluvil, se začíná v Evropě prosazovat? Když se podíváme na mapu, tak pod námi Afrika, vedle nás Asie, Blízký východ. Jsou to země, kromě Izraele vlastně, muslimské, pak dál v Africe už ne, ale půlka Afriky dneska, Blízký východ až po Afganistán třeba, ale taky Indonésie, obrovská země s 300 miliony obyvatel, je muslimská Malajzie, a podobně. Tak v Indii žije kolem 200 milionů muslimů. Takže asi 1,5 miliardy lidí, možná i víc, takže zhruba možná čtvrtina dneska lidí jsou vyznáni muslimové. Jako muslim se totiž rodíš. Když seš křesťan, tak rodiče nějak se k něčemu přihlásí nebo byli nějak tě to naučí, nebo tě, tě pokřtít a vedou tě k tomu, nebo tě k tomu nevedou. Česko je příklad toho, tady je tak 10% reálně věřících, si myslím, že jsme velmi ateistický národ, stejně jako po Baltii třeba, nebo někde jinde a je, šíří se to dál. Zatímco musíme, se ten člověk rodí, on se toho málo kdo zbaví, Křesťan vystoupí v Německu z církvy, přestane platit nebo v Rakousku nějaký poplatek a už je mimo. Jo? A nikdo to ale vlastně neřeší. Přesto třeba tam zrovna mají ještě náboženství ve školách. Má, samozřejmě, ale uh, muslimem člověk je jako uh, já bych řekl o takové přirozenosti, takže i když nechodí do mešity, tak vždycky se tak bude cítit vlastně. Což křesťanství jako už není, si myslím, nebo to oslabuje a samozřejmě od 50. a 60. let je obrovská migrace do Evropy, byla legální, do Německa, třeba z Turecka, pak do Francie, když zmizely kolonie z Maroka, z Alžírska, z Tuniska. Dneska je největší migrace z afrických zemí. Nemyslím ti, co se jmenoval ty arabské na severu, toho Magrebu, ale z těch, co leží níž. Senegal, Nigeria. Pak kvůli válečným konfliktům miliony lidí ze Syrie, z Jemenu, z Etiopie, ze Sudánu, z Etiopie, která je tak napůl, tam je hodně křesťanů, ještě ze Somálska a to jsou celé pásy, celé regiony, kde ty lidi samozřejmě buď utíkají před válkou, nebo je to ekonomická migrace, Což je taky obvyklé, a část z nich, a my to nevíme kolik, protože nelegální migrace není pod kontrolou, zjevně. A velká většina těch migrantů třeba v posledních deseti letech byl, přišla nelegálně. Takže jestli říkají pravdu nebo ne, tak to my nevíme. Já jsem dával vždycky takový příklad, když bude nějaká mafie, teď si vymýšlím, v severní Makedonii a probíhala tam ta migrační vlna a probíhá ještě. Když budu šéfem nějakého gengu, budu chtít něco pašovat a chci mít nějaké lidi v západní Evropě třeba, kde se prodává i drogy samozřejmě, to je obrovský biznis, čím dál větší, no tak je pošlu s těma migrantama. Oni řeknou, nemám doklad, požádám, chvíli se chovám jako spořádaně, pak třeba se něco stane, mnoho těch lidí se radikalizuje ve vězeních třeba. Hmm. Zřídlo nebo takový, jako úplně tam se rodí uh, ti, kteří jsou zradikalizováni, protože oni už nemají jinou šanci, žijou na okraji hmm. společnosti. Že to vlastně v úvozovkách běžná kriminalita potom rodí uh, ty, ty náboženské... Může to být propojený a nemusí samozřejmě. Kolik je radikálních muslimů v Evropě, nevím, já bych to odhad na 10-20%, ale to jsou pořád miliony lidí a budou přibývat. A samozřejmě, že je to spojené taky s nějakou sociální situací. Třeba ve Švédsku probíhají války gengu. Ty lidi jsou taky muslimové, ale nejde tam o náboženství, jde tam o drogy, jde tam o to, jak ovládnout trh. Ale samozřejmě mezi těma, kteří potřebují pomoc, tak jim pomáhá někde stát, třeba ve Francii, ale taky, nebo v Belgii a jinde, ale taky jim pomáhají ty islamisté. No a ty lidi mladí, zejména, když má nějaké problémy pracovní, sociální, nebo jsou na cestě kriminální nějaké, tak se nechají zradikalizovat poměrně lehce a bránit tomu, Vlastně ani nevím, jak by se tomu dalo bránit. Já si myslím, že nějak vlastně už s tím žijeme, je to tady a bude se to nějak projevovat. Hmm. No, v roce 2015, když kulminovala ta první velká vlna ilegální migrace, tak někdo byl schopen tvrdit, že se pro Evropu jedná i o jakési kulturní a demografické osvěžení, k čemuž teda. Nakonec, ale to tak může být, ale jenom částečně. Ano, ale myslím si, že po té době si všímáme spíš těch negativních důsledků než těch pozitivních. Každá společnost, která zažije velkou migraci, pojďme se podívat do Česka. Tady byla obrovská migrace, kterou jsme. Já si myslím, že vlastně jsme nikdy, ne, že jsme takovou nikdy nezažili. Zažili jsme odliv obyvatelstva po druhé světové válce, což byla taky migrace nucený odsun Němců, jo? několik milionů lidí, vyprázdněné celé, celé regiony v českém pohraničí a moravském, ale prostě tam se postupně dosadili lidi, i když ty důsledky vidíme dodnes. Ale v Loni jsme zažili obrovskou migrační vlnu kvůli válce na Ukrajině z Ukrajiny, ale to nejsou lidé, ne, že by nikdo nic z nich nepáchal, že, že by se sem nepřesunuli taky lidi, kteří třeba prodávají drogy a tak to se. To taky, se stane vždycky. Ale to se stalo, to se reálně stalo, hmm. ale není to tolik vidět, protože to většinou byly ženy a děti. Většinou a dodnes jsou to většinou ženy a děti. Takže ty negativní prvky, které někde můžou nastat, se u nás neprojevují. Nebo v malém. A je to vidět vlastně i na oficiálních datech, protože to tvrdí, že ukrajinští přistěhovalci v Česku páchají procentuálně méně kriminality než čeští obyvatele nebo než jiné menšiny. Je, je, je to pár procent neodpovídat tomu, kolik jich je tady. Jo, ale na západě, jak je těch lidí několik desítek milionů, jenom ve Francii je 7-8 milionů v jedné zemi, tak samozřejmě, že část, berme to takhle, část z nich je na nějaké špatné cestě, a třeba v Berlíně jsou velké libanonské mafiánské skupiny nebo zločinecké, které to tam ovládají, já nevím, od nevěstinců přes drogy, výpalné a podobně. Tam je vidět ten rozdíl, protože u nás tě, ty menšiny, a teď budu mluvit o Ukrajincích, páchají procentuálně méně kriminality než třeba česká populace, zatímco na západě ty menšiny páchají procentuálně kriminalitu víc než tam no, Protože proto, proto, to není menšina, ale už to může být třeba 10-15% obyvatel té země. Už z ty malinký skupiny se stávají větší skupiny a samozřejmě to stačí, když takových lidí bude, teď si to vymýšlím, ale když takových lidí bude několik desítek tisíc, a ten poměr se hmm. změní, a samozřejmě te, jsou tam no-go zóny různé a podobně, kde prostě je vyšší ta kriminalita. To, to, to nelze, jako tvářit se, že to neexistuje a že ty lidi se integrovali tak, jak měli, to není. A oni už to nejsou někdy ani ty, kteří se narodili v cizině, už jsou to potomci. Těch lidí, ale říkám, že je to takový začarovaný kruh. Akorát kruh je kruh, takhle máme kruh, ale kruh může být malý a kruh může být velký. A já si myslím, že kruh těch, který prostě jsou na nějaké cestě, na které být nemají se spíš zvětšují, takový teolog slavný Said kupt se jmenoval, ale to byl takový ideolog džihádu, to se dodnes používá, co on říkal o džiádu. Taky muslimský bratr z Egypta popravil ho kdysi prezident Násir v Egyptě v roce 66. Tak ten napsal knihu Milníky na cestě. V češtině to vyšlo, Milníky na cestě. A podle mě jsou to milníky na cestě, které my dneska sledujeme a které míjíme. Ta situace podle mě se určitě nebude zlepšovat s tím, jak je rozpad různých států a jak to sledujeme na Blízkém východě a z Afriky. Migrace podle mě nepovolí a část těch lidí, pořád to opakuju, část těch lidí buď sem přichází s, úmysle, s nějakým úmyslem destrukce toho západu a část lidí prostě páchá nějaké zločiny. Pořád říkám, že část. Ale ta část, to množství těch lidí už je moc velké. Hmm. Proč se nedaří integrace migrantů v té míře, kterou bychom si možná všichni přáli? Protože nejvíc těch problémů vydáme ve Francii, v Belgii, teď nově ve Švédsku. To jsou bohaté země s velice robustním sociálním státem, kde prostě není problém, když tam ten člověk přijde, aby se o něj ten stát ze začátku postaral, aby mu pomohl na vlastní nohy. Někdy se to povedlo, ale vydáme i řadu příkladů, kdy se to prostě nedaří a nedaří se to dlouhé roky. Dám takový příklad z Německa, kde je, jsou miliony migrantů od 50. let. Když přijížděli Turci na práci tam, gastrbaj 3, jak se jim říkalo, od 50. A 60. let, pozor, to bylo podle smlouvy, oni měli smlouvu z Jugoslávii, třeba a s Tureckem, a skutečně přišlo <coughs> hodně lidí. Ten, ten, problém s tou pracovní sílou vlastně se pořád opakuje. My ho zažíváme tady, Západ ho pořád zažívá, takže to o třeba na pracovním trhu, ano, to je potřeba. Ale že, když přijeli Turci, tak nejdřív přijeli muži do Německa, kdysi. Pak přijeli ženy, pak měli samozřejmě děti a podobně, ale ty ženy nepracovaly. Ty se neintegrovaly do ty společnosti tolik. Až jejich děti. Dneska už to vidíme. To už jsou prostě Němci nějakého původu. Ale jak byla ta migrace teď velká? Byly to miliony lidí, nebo milion lidí třeba v roce 2015, 2016, 1,3 milionu. Letos to bude přes milion. Tak ty, oni se ani nestihli integrovat a asimilovat. Taky každý k tomu přistupuje jinak. Třeba v, můžeme se podívat na Větnamce. Těch je taky třeba hodně ve Francii nebo u nás. Je to podle mě nejúspěšnější migrace v Česku, protože v druhé, třetí generace jsou to lidi, kteří jsou velmi vzdělaní, všichni studují a asi neplatí všechny večerky úplně daně, jak mají to, to asi, nebo když jdete do Pražské sapy, to vidíte, že asi to zboží doví, odkud je, ale je s tím nějaký problém vlastně, když mluvíme když už je nějaký problém, by kriminální podstaty, tak mezi nimi má. Hmm. Nepřerůstá to nikam. Ale jak, při, jak přijelo do Evropy moc lidí, který prostě byli z jiného kulturního prostředí, ponechali si své návyky, zasahuje do toho ten islám, jak o tom mluvíme, který není prodemokratický, část jenom ale část těch imámů, která něco hlásá, je proti tomu západu, dokonce i ty, kteří žijou na západě. Takže chtějí vytvářet jakoby alternativní systém. Oni se úplně neintegrovali, žijou spolu. Vždycky, když nějaká komunita žije spolu a nedaří se jí. Třeba Romové nevím, u nás. Existují pořád u nás geta. přece my jsme bohatá země a řešíme to kolik let. 50, 100, 200 a pořád to je. Takže já si myslím, že oni se ani, někteří se nechtějí integrovat až v nějaké další generaci třeba a je jich teď příliš mnoho na to, aby to šlo vůbec se integrovat. Taky se neuplatní všichni na pracovním trhu. No a co pak? Žijou z dávek. Někdo, někdo, potřebuje víc peněz, takže uh, dá se na nějaké z cestí. Myslím si, že se to ani nemůže teď podařit, že prostě je to příliš velká zátěž na ty systémy, aby se to teď podařilo. Hmm. No, jak tahle neblahá situace ovlivňuje politickou mapu Evropy? Protože někdy už nějaké, k nějakým změnám dochází, lidem už dochází trpělivost často. Podívejme se na takové země, které jsou označovány za velmi bohaté a oni jsou ve světě, relativně velmi bohaté, třeba Dánsko, nebo Švédsko, nebo Finsko. V Dánsku vládne sociální demokracie, která je protimigrantská. Pozor, to je úplně... Takový světový tako, unikál ta, mezi taková, sociálními demokraty. Taková hrozná Mají tam velmi přísné jako předpisy, zákony a vyžadují je. Ve Švédsku strana, která velmi kritizovala tu migraci, kterou dneska... Uh, premiér asi před měsícem označil za nezvládnutou a integraci za nezvládnutou kvůli válce gengu, která tam probíhá, protože ty války gengu se účastní z 90% možná víc právě lidi, kteří se narodili buď v cizině, nebo jsou potomci imigrantů, dostala dneska je ve vládě ta, ta jedna strana, která byla proti migrantská. To samé se stalo ve Švédsku. Migrace byla tématem teď voleb na Slovensku a taky v Polsku. Taková, existuje taková najímní představa, že když v Polsku se vymění vláda, že ta, co bude nová, která je částečně levicová nebo středová, takže to bude jiný v tom přístupu k migrantům. No nebude, bude to třeba tolerantní k Ukrajincům, ale nebude to tolerantní k těm ostatním. To samé budou volby teď třeba v Holandsku. Vidíme to, že taková jako od v Německu roste popularita strany AFD. AFD. byly teď zemské volby. Třeba ve čtyřech spolkových zemích oni vedou průzkumy. Teď byly volby v Hasensku, což je super západní země, hmm. kde je Frankfurt třeba. No ale AFD tam je druhá. Bavorsku vyhrála CSU, pobočka CDU nebo strana blízká jej, ale na druhém a třetím místě byly protimigránské strany v Bavorsku. To je náš soused. A dohromady měly tyhle strany asi 32%. No a jsou tyhle ty uh, politické subjekty a tyhle strany a jejich politici vůbec schopni s tím něco dělat? Protože když si představím takový český ekvivalent, jako třeba Tomio a Okamoru, no. no tak ten přece neudělá nic s ničím, jako ten uh, neprojevil žádnou schopnost. Co, no k tomu bych jako, dodal naštěstí, že neudělá nic s ničím. No a on podle mě ani nechce. Ono, není konec, a je, ono mu podle, ale, on mu podle mě ani nechce, on mu asi uh, vyhovuje ta pozice, kterou má. Ale samozřejmě po Podobně pod, si hledá nějaký, nějaký bod nebo nějakého nebudu říkat nepřítela, něco na co se zaměří a pak to jede a rok to jede, pak něco zaspomine a podobně. Nemyslím si, že s tím se dá moc co dělat, protože já si nemůžu představit, jak všichni se asimilují podle představ někoho, nějaké většiny, která je zatím ještě většina, tak, aby, aby to vyhovovalo. To přece jde u nějakých lidí, kterých jsou tisíce, možná sta tisíce, ale u desítek milionů lidí to určitě nepůjde. A já si myslím, že to nikdo neví, co s tím dělá. Existuje jedna možnost. Prostě, když se sem ty lidi dostanou, tak podle mezinárodního práva překročí nějakou, nebo vstoupí někam na ostrov, nebo přijedou do Itálie, do Řecka, to je jedno kam. Tak když požádají o azyl, tak se to musí podle mezinárodního práva řešit. Tak se to řeší. Pokud jim není přiznán azyl, třeba Česko v tom je extrémně přísné. Tady, když se podíváme, kolik bylo udělených skutečně azylů, nebo občanství, pak následně, nebo tak. Je to velmi přísné dneska. Jsou to jednotky, desítky, stovky. Je to hodně málo, jako hmm. teda. To neznamená, že ty lidi tady nemůžou žít na trvalém pobytu a podobně, když splňují nějaké parametry. Ale v, v západním světě je běžné, že ten člověk nedostane azyl, ale přesto tam žije. Má být deportován. To je třeba příklad vrácen, toho útočníka z Bruselu. A není deportován. Ten měl být deportován v roce 2019, nic se nedělo. Prý se nepřihlásil <laughs> na nějakých úřadech. No fantastický. <laughs> nepřihlásil tak. se k deportaci. a policie vždycky řekne, měli jsme ho pod kontrolou. <laughs> Před lety úplně stejný případ. Člověk, kterému byl odmítnut azyl, žil pod falešnými nějakými pasy. Tunisán taky. Tohle byl taky Tunisán. Tak zabil polského řidiče Tyráka, no, nákladního auta, kamionu, a pak s ním na vánoční trh, kde zabil asi 11 lidí nebo 12, nevím teď přesně, a jedním z nich byla paní z Česka, která pracovala v Berlíně. Takže to byla i naše oběť, Pakistánu, náš velvyslanec. Byl zabit při teroristickém útoku, připomínám, nějaký lidi v Egyptě, třeba e, turisté. E, unesen byl v Libii náš občan, kterého zabil ala odnož islámského státu tam. Takže nás se to týká, netvářme se, že se nás to vůbec netýká. Takže e, prostě ty lidi by měli být vraceni do těch svých zemí, nebo e, by se to mělo řešit v těch zemích, Vždyť si pamatujeme, co bylo řečeno. Budem, dáme miliardy a bude se to řešit v Turecku nebo v Sýrii, nebo teď v Tunisku, nebo někde v Africe. A co se stalo? Nestalo se vůbec nic. Ty lidi proudí dál, miliony byly utraceny. Úplotky pro Turky proběhly. Co, co, se děje v Sýrii, tam je pořád zase na jí povstání. Země je rozštvrcena nebo rozkouskována na kusy pořád chce několik milionů lidí odejít, takže zabránit se tomu asi úplně nedá. Můžou se ty lidi bezpodmínečně vracet zpátky. No kdo to udělá? Veme, veme, vemou se letadla, budou se tam vozit, budou, bude se to dělat násilím, hmm. když nechtějí. Nebo, takže já si myslím, že řešení pro to žádné vlastně už není. No to zní celkem, celkem Hrozně, Samuel Huntington, který napsal slavnou knihu Střed civilizací v 90. letech, mimochodem, ale tohle předvídal, že to bude střed civilizací. Nejen islámské a, to a západní. Říkal v době, kdy si někteří jiní filozofé mysleli, že je konec dějin. to si mysleli a třeba on tam píše, že v roce 25 vyvrcholí migrace z Afriky. Huntington před 30 lety. No tak dobře, no tak asi to trefil ale ty pohyby podle mě budou další. Ony souvisí taky třeba s bojem o vodu, o půdu v Africe. S klimatickou změnou. Může to souviset s klimatickou změnou, taky s nestabilní situací tam. A samozřejmě může to souviset i s tím, že ten islám, o kterém jsme mluvili na začátku, si udělal ze, z, na jednu stranu ze západu nepřítele, na druhou stranu někoho, kdo dává ty peníze a dává je. Hmm. A bude je dávat, protože no, je bohatý. A to mě zajímá, proč jsou západní instituce nebo některé, nebo některé evropské tak nemotorné v tom se popasovat s negativními důsledky té migrace a zároveň slouží velice často a vydáme to teď na případu třeba Gazy a přístupu některých evropských institucí k tomu konfliktu, že slouží jako jakýsi takový užitečný idiot, někdy možná jako takový oslíček, co snáší penízky pro právě různé radikální organizace anebo někoho, kdo nás sice nenávidí, ale peníze se od nás rád vezme. No já myslím, že to je logicky. Bohatý západ chce šířit dobro No, i kdyby to bylo, ať je to za jakoukoliv cenu. V tom sporu třeba Izrael, palestinci, ten bohatý a ten silný je Izrael. Jo, ten slabý jsou palestinci, takže proto se jim pomáhá. Že to nikdy nikam nevedlo. Kdy to vidíme teď, k čemu to vede? Já si myslím, že klidně může být další intifada nebo povstání na tom západním břehu. To jsem pak zvědav, co jako teda... jak. A není k tomu jak, daleko, si myslím. Jak, no já bych řekl, že tomu je strašně blízko dokonce, no. protože ten radikalismus tam v, ve východním Jeruzalému, kde žijou arabové, někdo jim říká palestinci, někdo arabové, to je jedno, tak tam normálně ve východním Jeruzalémě, a to je v Izraeli. Tam zmešit z ní a ty lidi povstanou. To je jako by revolta v tom státě, kde oni žijí. Takže já si myslím, že to je dost blízko. Vlastně. Víc i ta oficiální místa vlastně nejdřív, aspoň teda na tom západním břehu a i z okolních zemí, z Jordánska, tak byla nejdřív nakloněna dialogu s Izraelem, taky tam byla dlouhodobá snaha nějakého. No ale tam snahy jsou snahy protesty proti proti Abásovi, což je prezident samozvané palestinský, protože volby tam žádný nebyly už mnoho let. Takže my podporujeme samozvanou vládu, protože volby tam nebyly, samozvaného prezidenta. Což ten Abbas teda je taky jako jeho osobní profil, to je taky šílený. No a teď do toho samozřejmě složitá situace v různých zemích, kde je válka nebo nějaká rebelie tam probíhá. Neustále, no a ty lidi logicky samozřejmě utíkají. Kam utíkají? No, logicky podívám, přece neutečou do Ruska, jako to, nebuďme tak naivní, do, nebo do Číny, ani je tam no. nepustí. Takže půjdou do Evropy a my si s tím neumíme poradit, protože se nedělá nic s tím, že ta návratová politika, jak se jí vznešeně říká, ta vlastně neexistuje. Když přijde milion lidí, tak se jí vrátí pět tisíc, to sice přeháním, Ale nějak takhle to bude. A ty, co se vrátí za rok, jsou zase zpátky tady. Hmm. A Je to takový kolotoč, a nikdo to ani řešit podle mě nechce. Samozřejmě, my potřebujeme pracovní sílu, pozor. Tak je to ta správná pracovní síla, nebo to není? No, tak to vidíme, jak se prokázalo ve Francii nebo ve Skandinávii. nebo No, nebo v tak češtou češtou země, samozřejmě, no? že je, je to částečně pracovní síla. V Česku se jde jinou cestou, tak jsou nějaké smlouvy. Že bude víc tady lidí, já nevím, z Moldávie, z Mongolska. Je tady hodně dneska lidí, kteří můžou z EU, z Rumunska, z, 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 z Bularska, ale třeba i z Kazachstánu, z Indie. My se nezaměřujeme na tyto skupiny, ale samozřejmě je, je, je to taková past. Na jednu stranu potřebujeme, ano, tady lidi, protože ekonomicky to skolabuje. Na druhou stranu, které lidi? Já myslím, že ta migrace má být, ale má být selektivní. A ona není selektivní, když je nelegální, většinově, tak nemůže být selektivní, hmm. samozřejmě. A pak nevíme, kdo přichází, proč přichází a, co, a jak to bude fungovat. E, pojďme ještě nahlídnout svět z větší šířky. Bavíme se teď hodně o konfliktu v Izraeli, e, samozřejmě e, se bavíme hodně i o válce na Ukrajině. Jsou na světě. A třeba je mimo naše zorné pole nějaké konflikty, kterým bychom měli věnovat pozornost, protože třeba i e, tím, jak jsme o tom dnes celou dobu mluvili, se nás budou budou týkat. Určitě jsou to, je to několik desítek států, si dovolím tvrdit, v Africe, přes Mali, Niger, Nigérie, Kamerun, Sudan, Etiopie a to jsou všechno e, státy, z kterých lidí masově se přesouvají uh, migračními cestami. A je tam velká populační uh, exploze v těchto zemích? Obrovská, uh, takže tam není skutečně práce, jsou tam těžké přírodní podmínky, uh, poušť se rozšiřuje, není voda, je s čím dál méně půdy, takže celý ten pás toho Sahelu i pod tím je takový neklidný a nás se to dotýká, protože. Přichází ty lidi do Evropy a tam skoro všude je nějaká rebelie nebo válka. Kde se podíváme, ale přichází i lidi, já nevím, z Gvinej nebo z pobřeží Slonoviny, kde ani není válka, ale je to poblíž toho, to, já tomu říkám, to je obrovská zóna chaosu a anarchie, která je v Africe. To samé je na Blízkém východě. Ne všude, samozřejmě, pokud je silný stát, já nevím jako Katar nebo Saudská Arábie, tak občas tam něco je, ale to oni si s tím poradí. Ale pak jsou takový země, Kavkaz, Náhorní Karabach. Bez, bez toho, že bychom si něco, ne, že bychom si něčeho nevšimli, my jsme se na to vykašlali. Prostě tak 120 tisíc lidí v Azerbajdžán vyhnal, to je území, mu mezinárodně patří, pozor. No a Arméni prostě to území opustili nebo Jednodenní museli opustit. Válka a konec. Ale pozor, nikdo nic neřek, nikdo nic nedělá, nikdo, nikdo jim nenabíd, že máme přijít. To jsou křesťané mimochodem. Jako, nic se neděje. Takových válek je podle mě spousta Vá, v, zeměna v Africe, v Ázii, třeba neklid, já nevím, v Barmě, O, přesídleno milion lidí, dva miliony lidí. Vůbec, nik, genocida vůbec nikoho to nezajímá. V podstatě ano, mluví se o tom, píše se o tom, ale je to takový jako, co bude s Ruskem. Není přece jednoznačné, že Rusko se udrží. Putin tam taky nebude věčně, i když to tak vypadá, ale ta země potenciálně, samozřejmě tam těch konfliktů je mnoho. No podívejme se znova na mapu. A kam půjdou ty lidi, když se tam něco velkého stane? No půjdou zase sem. Takže ta Evropa prostě je na ráně, jednak, že je bohatší, jednak, že je tolerantní pořád, že, že existují takové zákony, takové předpisy, mezinárodní zákony a Myslím si, že nás čeká v tomhle ještě hodně nevyspytatelná, no, těžká to doba. Jsem se chtěl zeptat, jestli si nakonec nechceš zahrát na Huntingtona a říct, jak bude, bude Evropa vypadat třeba za 10-20 let. Já bych si chtěl hrát na Huntingtona, ale to já neumím, protože on byl chytřejší než já, co málo kdy <laughs> někomu přiznám, ale myslím si, že to trefil bohužel, říkám, bohužel velmi přesně, a myslím si, že Evropa přesně je oblast, už tím, kde se nachází, v jaké je pozici a jak to dělá, že určitě v tomhle směru nás, podle mě, čekají těžké časy. No tak já teda budu jenom doufat, že se tohleto tohle Jsi mladší, takže... Ty takže mě se to, to ještě týkat bude hodně právě, tak tak doufám, že, že to nedopadne tak černě, jak si tady. Tedy to nemusí budeme. dopadnout tak černě, ale nic nenasvědčuje tomu, že se nemůže něco stát, když jsme si neuměli představit, že 5 milionů nebo 6 milionů nebo 7 milionů Ukrajinců v loni se někam pohne a někam půjde. A vždycky se to stalo. Je to kousek. Může se stát ještě cokoliv. No, tak buďme připraveni na to, co se stane. Nejsme na to připraveni, proto asi spolu o tom tady hovoříme. No, tak díky za rozhovor. Taky děkuju.